Narýsujte trojúhelník ABC, když znáte jednu jeho stranu a dva úhly. Opět si nejdřív uděláme nákres, aby jsme věděli, jak to tam v tom trojúhelníku vypadá, kde jsou ty zadané věci. Tak, stranu B hledám naproti vrcholu B, takže tady mám 4 cm. Úhel alfa je u Ačka, takže tady mám těch 65 stupňů. A úhel gamma bývá u Cčka, takže tady mám těch 75 stupňů. Tak, čeká nás konstrukce a k ní opět hned budeme psát zápis bod po bodu. Čím začneme? Pokud je zadaná jenom jedna strana, tak tady je to jasné, začnete tou jednou jedinou zadanou stranou. Já vždycky mým dětem radím, aby si klidně tu zadanou stranu narýsovali tak, jak ji máte v tom náčepku. Takže nemusíte začínat takhle rovně, jako jsme začínali ty dva trojúhelníky předtím s tou základnou. Klidně si tu stranu narýsujte takhle na šikmo, aby se vám potom to líp tady hledalo v tom náčepku, kde který úhel má být. Takže takhle se šikma narýsuju stranu B, která má mít 4 cm. Označíme vrcholy, aby jsme se v tom vyznali, takže tentokrát máme bod A a bod C. A rovnou jdu zapisovat zápis. Za prvé jsem narýsovala úsečku AC, takže napíšu AC. Vlastnost té úsečky je, že vím, jak je veliká AC, se rovná 4 cm. Tak, druhá věc, teď už jsou zadané jenom dva úhly. Takže začnu rýsovat nejdřív tady ten alfa. Ten úhel alfa je v Ačku, u Ačka. Takže já musím do Ačka si dát tady tu značku, středovou značku u toho úhlu. Někdo tam máte jenom ty čárky, někdo tam máte jenom ty dírky, někdo tam máte křížky. Ten si prostě srovnáte k tomu vrcholu A. A dál si budete hlídat, aby vám tady ta čára, která je vyznačená na tom úhlu, šla zároveň s tou naší úsečkou AC. Nesmí tam takhle být vidět ta čára pod tím, nebo takhle. Musíte to krásně srovnat zároveň. Hlídáte bod, rovnáte tu čáru s tou úsečkou pod tím. A potom jdeme hledat 65 stupňů. Tohle je věc, kterou strašně moc dětí plete. Neví, na kterém z těch obloučků mají těch 65 stupňů najít. Takže tady je ten vrchol. Tady jsem rovnala tu čáru, takže tady na té straně začínám na tom obloučku, kde je 0. Takže tady tu budu hledat na venkovním obloučku. Najdu 65 stupňů. Tady mám 60, tady bude 65. Udělám značku. A teď tu značku spojím s tím vrcholem A, s tím vrcholem, ve kterým jsem měla tu středovou značku toho úhloměru. Udělám si čáru. A kvůli zápisu, protože to budu potřebovat do zápisu, si někde na konci zvolím bod, který si označím libovolně X, Y, Z, to už je na vás. Tak a jdeme zapsat, že jsme narýsovali úhel. Značka pro úhel. Teď ten úhel musíme nějak nazvat. On se jmenuje CA, ale ještě tam nemůžu dát to B, protože nevím, kde tam to B bude. Proto jsem si tady volila to libovolný X, takže ten úhel je CAX. A vlastnost toho úhlu je opět velikost, takže rovná čára, velikost úhlu CAX je 65 stupňů. Tak. Zbývá mi poslední úhel, to je ten gamma 75, ten leží u Cčka, takže zase úhloměr. Ten úhloměr tentokrát tady tou středovou značkou rovnám na to Cčko, protože je u Cčka a srovnám si tady tu čáru zase s tou mojí úsečkou CA. Když to mám srovnaný, tak tady na té straně mám zase dvě řady, dva oblouky čísel, od kterého budu hledat těch 75 stupňů. Od nuly zase, takže tentokrát hledám na vnitřním. Předtím jsme hledali na venkovním, protože ten úhloměr tam byl jinak. Takže teď jdu na vnitřní a hledám 75 stupňů. 75. Dělám značku a spojuju tu značku s tím bodem, kde jsem měla tady tu středovou část na tom úhloměru. Tu značku. Takže spojíme C
tady s tím, co jsem si tady vyznačila. Zase to protáhnu. A někdy na konci si udělám další pomocný bod kvůli tomu zápisu, abych měla bod do toho zápisu. Tak, za třetí. Narýsovala jsem úhel. A teď jsme rýsovali tady ten úhel nahoře. Jak on se jmenuje? On se jmenuje A, C a ten pomocný bod Y. A, C, Y. Vždycky si musíte pohlídat, aby u těch úhlů uprostřed bylo to písmenko, které jste měli v tom úhloměru tady v tom kříži, u kterého ten úhel vlastně je. Tenhle je u Ačka, takže to Ačko v tom názvu musí být uprostřed. Tady v tom názvu tohohle úhlu, protože je u Cčka, musí být zase Cčko uprostřed. Tak, takže jsem napsala úhel ACY a teď vlastnost, zase velikost. Velikost úhlu ACY je 75 stupňů. Co mi tady vzniklo? Koukejte, tady se mi ty dvě ramena těch úhlů protly a tam mi vznikl ten bod B, který já jsem potřebovala najít. Takže ho označím a musím ho zapsat. Napsala jsem bod B a bod B leží na dvou věcech. Na průniku dvou nějakých částí té mé konstrukce. Na čem leží? Tohle leží tady na té úsečce AX. Takže píšu AX. Druhá věc, na které leží, je úsečka CY. Takže udělám průnik CY. A za páté, když se podíváte, tady už nemusím ani nic spojovat, jako v těch dvou trojúhelnicích předtím, protože já ten trojúhelník už mám narýsovaný A, B, C. Takže jenom zapíšeme, že jsme dorýsovali trojúhelník A, B, C a máme hotovo.